like you know. Takže ahoj lidi, jsem zpátky u Super Meat Boye a měl jsem trošku off screen, můžete si všimnout teda teďkon a jdeme na 17. Už jsem to zkoušel pravdě a je to hodně hrozné. Vůbec jsem to nemohl udělat, tak jsem se na to vykašlal. Střílek zběsilý. Tak, ale kon. Ty mi neříkejte, že to... tak nedám už. Tak tam už není kam skákat. Mě střílí strašně rychle, to prostě nejde. Dobré zas. A teď Matrix, ale. Oh, fuck. Prčic, jděte to. Prdelky. Jo, nice. Tak to... Jste viděli předtím tu armádu. To byla armáda jak prase. Au, lásko. Au, a kde je klíčo? Tamhle až. Už jsem ho viděl. Jau. Hej, dobré zas. A jak ho seberu? Jste moc hodný. Já už chápu. Jau. Byl fejlík. Ježiš, já skočím. Ježi, proč na to skáču? The fuck? Je retard. Počkej, ono se teprve teď koníčí, no tak to jděte do háje, to nejde stejnout. No spíš, vydržet. Jej, dokud mě něco nezabilo. Yeah! Mal jsem to opět. Tak. Další level. O, úplně miluju raketky. Ježiš, on je tady ještě jedno dělo. Počkej, tak mám teda jít. Just get the fuck. Jasné, chápu. Lol, dobře. Ale ani jeden, no vlastně jeden, jo, dva. Tak ne. A už jsme ve 20. Takže příští kolo asi je boss. A takovýhle lavy nesnáším. Takže... Dobré zas. Dáme si tu. Dáme si bosse. Boss unlocked. Mí
Ne. Ne. Ne, to bude odporné. To jenom pozorujou, ne? Monster. Ježišmarja. Se nevidí, že to je to. Proč je tady pomalej? Proč je tak pomalý? Jsme jako seká nebo co? Čemu to je on prostě úplně strašně pomalej? No mě to nějak lagovalo. Zase. Se stopil nahrávání a hned to běželo. Ježiši. Či je? Pořád nevidím pěnu, ale to v pohodě, ale... Sakra, to je dlouhý. Tak mi to prý asi trvalo. Shit. Já teda mám no, mimo zase... Jo, už to běží! A zase! Prostě, čekejte, já to vypnu. Já jsem tu, už to běží úplně v pohodě, jak vidíte. Nevím, co to bylo, jsem to restartoval. A zase to je pomalý. Co to je? A nevím, nemám nic zaplýho. Asi jako, že by mi neušlápl Super Meat Boy počítač, tak to bylo úplně blbost. Co je tato level jinačí? Co já se jenom zdal? Jen to bez sarek, je to taky pomalý. Jaký foresta. Byť nejradši tak odřekl, že to udělám mimo záznam, ale to je boss, takže to by nešlo. To by nešlo. Můžu udělat to rychle. Ho, taky, like bitch. Shit. Oh yeah. I'm so lucky today. Yeah. To byla asi nejhorší pasáž, podle mě. Aha. Dobře, ano. Já už to dal. Hovínko! Pane hovínko! Fuj. A je mě stáhne. Ne, tak teď on už nestáhne. Ne, pane hovínko. Hovínko, ne, hovínko. Tak to asi konec nebude. A že má tlačítko na všechno. Aha, dobrý. Hej, dobře mi prostě na druhý pokus, nebo na kolik. Ty kráso, na druhý, no, na druhý to zase ne. Tak na pátý nebo na čtvrtý, dobře mi, ty jo, fakt, dobře mi.
Že máme tady hell, peklo. Když se na to podíváme se na ukázku. Můžu povídat Naruto ten jeden díl, když se srazila Rasengan na Chidori, vole. Tenhle je Naruto, my jsme Naruto a on je Sasuke. Jasné. Takže jde se do pekla. To byl celkem lehký, ale tenhle boss. Doufám, že to nebude jako to spin tady hlav. Tady to běží v pohodě, vidíte, to je něco jiného hned. Hala, tam mám něco nahoře, tam retiket. Tak ne, prvně. Wow, fuck. Peku, tady to vypadá libově, ale oh, shit. Lešit. Hej, ono to klouže nějak. Pekelné. Jako, jak to dělat? Ty vole. Dobré, našel jsem zkrátku. Čumte na to prostě jednu, držíte shift, au. Držíte shift a hop a přeskočíte to celé. Gio, fuck me. Au, teď se mi to nepovedlo. Ale teď se mi to zase povede. Au, tak ne. Ale teď se to povede, protože neskočím. Já zkusím ještě posoupit a teda ještě takhle nahoru, protože to by tam něco mohlo být, tak není. Dobré. Au. Proč neskáčeš? Jo, nejsem nervný. No nejumpnu, takže nevím, proč to dělám. Tak. Protože já věřím. Já tady neprojdu dole, ne? A utíkej. Já projdu. Já tak to nejde. To nevím, ale jako teda jak to udělat. Já si vím. Počkat, drž se, dobré. Ne, takhle ne. Počkáme se, jako vždy. Jo, tak to. Takže teď by se nám to povedlo. Auč. Teď to nedržím prostě, ten mezerník. Pro větší jump. Mně napadá ještě jedna věc, jak to rychle udělat. A proč to zase skáč? Jo. Byla jsi ráno? Aha. Tak já nevím, já se ptám. Tak. Proč jsi tak? Blbej. Jo, tady je ten bod, už ho vidím. Teď se tam dostat. Ale tak, tak. Teď necháme projet nahoru a dolů. Oh, je, nice, ale už aspoň jsem byl dál, takže to mi nevadí, že jsem pak usnul do lávy. Le Minecraft.
Ty jo. Ne, proč tak pospíchal do peču? Ano, mluvím na sebe. Teda o sobě, mluvka. Hej, on se neodrazil. Yeah. Dobre, taky armádička. Chci jumpnout celý prostě. Dobře, nebudu. Uděláme takto, hop a hop. Jsem fakt unskill. Je, on se neodráží. Nice. Ale ještě nemáme vyhráno, pane. What? Jak se tam dostat? Dobré. Takže máme první level, tak chci vidět ten poslední teda. Co jdu zabít, nechci čekat. What? Je to nejde stihnout zase. Jde. Wow. Jo, tamhle dole ten můsteček. Tam můsteček, hovno. Jaj, jumpni to. Tak jsme se poškrábali pěkně. Na srdečku pěkně, jo. I v tom pekle je to hodně těžké, to je pekelné. Pekelný čepte. Hej, what the fuck? Hej, tak to já jsem... Čulte na to, ale ono to nejde stínou tam zalíst. Ale jdu zkusím vám záznam. Je to úplně něco jiného lidí. Jdu zabít. On strašně vytváří v tady tom záznamu. Ono to jde úplně stejně. Jakože celý ten back, jakože toto. Jako ta hra. Akorát, že on se vytváří rychleji v tom mému záznamu. Teda offscreen, tenhle level. Zase mohla, já to nechci točit celý offscreenu, tak ale jo, hodně to laguje, když se to podívám, když se teď opět taková změna. Až na to udělám to offscreen. Na to. Čumu to na to, jak super fail. Ale vidíte, že úplně na pohodu se tam skočil. Úplně na pohodu, armádička. Vidíte, aspoň jako teda level. To nechám takhle puštěný. Taky děti, ne? Prostě. Všichni zahučili do lávy, vždycky. A tady je ten jediný přeživší. Yeah. GM, takže next level. Co to je? Její další offscreen, chcete říct, jo? Vypadá to tak? Asi jo, no. Ty krásně úplně sere.
jako Fraps neutáhne takovouhle hru a ostatní hry mi tu utáhne, what the fuck. Bo já to budu točit přes hyperkam, nebo co to je, ty vole. Libovka. Který bys nemohl zatít, protože já jsem boss. A v screen to bude mít určitě strašně moc času tam vyskočit. Schválně, mám to. Z příštího videa už asi budu točit přes nějaký ten jiný programek, protože tohle fakt hodně žere. Tupa laguje, to vidím úplně teď. Už teď to vidím, jak to laguje. Ty vole. Já už to asi ukončím teda, protože mě to úplně štve, tady ten Fraps, ty vrhu tady ty hry, nevím, neoptimalizovaná, to je demence. Takže mějte se hezky a čau.